Čaute lidi, trošku jsem na vás zapomněl. Snad vám to nevadí. Tady máte novou parodii. Jdeš ty, Anet? No, tak... Oh my God! To bych tě mohla vyhodit, ale... Oh, DD, oh, what it is? Tyjo, to je super, že si tuhle hru Everest přinesla sem do školy. Asi si ji taky budu přát. Včera jsem to hrála s mamkou a tyjo, bylo to fakt super. Ne. Ona už byla úplně skoro na vrcholu a já jsem ji prostě schodila. Takže to bylo dobrý. Lano, to můžu jít kam chci. Modrá cepín, no. Super. A já můžu rovnou na vrchol. Hodně vysoko míříš.